Já zdravím všechny hledače u mého dalšího videa a tohle video bude trošku netradiční. Právě jsme na mém YouTube kanále a já jsem tak přemýšlel, co by bylo fajn natočit nebo co by bylo hezky a napadlo mě, že bych se mohl podívat vlastně na moje kolegy, kamarády, na kterých jsem se rád díval, takže de facto na moje oblíbené detektoring kanály, trošku to omrknout a samozřejmě jim udělat i nějakou reklamu. Takže vlastně teď jsme na mém kanále tady na YouTubeku, Share Detektoring, určitě mě ještě znáte, pokud mě ještě neznáte, dejte like, odběr a zvoneček, budu za to moc rád a vděčný, abych mohl dělat pro vás další content, který máte určitě všichni rádi, že jo? A já jsem si dneska vlastně ráno psal s jedním mým kolegem, který se jmenuje na YouTubeku Patrik CZ Detektoring, má super videa, má hezkou tvorbu a vlastně já jsem s ním byl hodně v kontaktu kdysi, že jsme spolu i tvořili nějaké videa, jedno jeho video, co jsem já stříhal, je vlastně i na jeho kanále. A vlastně tady tuhle grafiku jsem mu vlastně všechno dělal já. Byl jsem strašně vděčný, že mi vlastně oslovil, abych mu to pro něho udělal. Takže kdybyste chtěli a máte třeba svůj nějaký začínající kanál, kde vlastně chcete točit svůj detektoring a tak dále, tak ten je problém mi napsat. Můžete mi napsat třeba na Messenger nebo na můj Instagram, jak osobní nebo ten, co mám na detektoring. A můžeme se spolu domluvit, můžeme natočit nějaké videjko, nebo jestli budete chtít, můžu vám udělat nějakou grafiku. A vlastně mě se vždycky líbila jeho tvorba, že vlastně natáčí hezký videa, má to hezky propracovaný, že tam má i vlastně kus ty historie. Jsem strašně rád, že mu roste ten kanál, že už má 860 odběratelů, což je strašně super a já mu za to gratuluju, tak doufám, že díky tomuhle videu bude mít tu 1000, takže se můžeme podívat na nějaký jeho oblíbený video. Podíváme se třeba podle zhlédnutí, že jakoby jsem rád i že se mu na ty videa lidi dívá, že má hodně zhlédnutí, což je fajn. Má tady dokonce 5000 zhlédnutí, což je super, takže klidně si můžeme kousíček toho videa pustit. Ale ještě jsem vám chtěl ukázat to video, co jsme tady stříhali spolu. To je tady tohle 2 rozdílné hledačky a 1 video. To jsme vlastně dělali spolu a to už je 3 roky, člověče. Zdravím vás, dámy a pánové, z krásného Plzeňského kraje. Já zdravím taky všechny hledače a hledačky a zdravím vás úplně z druhého koutu naší republiky, a to konkrétně z Jihomoravského kraje. To je taková strašná nostalgie se dívat na takové videa po tak dlouhé době. Že jako je to super a byly tady je to hezky ohlasy od různých kolegů taky detektoringu, což je fajn a jakože tohle děláme fakt proto, aby se na to lidi dívali a bavili se u toho. Já už se jich nepamatuju, jsme v tom našli v nějakých videích. Ale nějaký mince koukám, můj detektor starý. Další kolečko, super. Další kolečko, všude jsou fakt kolečka, což je paráda. Jo, on našel tu přesku, ta byla super. Mně se strašně na tom Patrikovi líbí, že vím, že on veškeré ty videa stříhá na telefonu. A já jako člověk, který stříhá videa a dělá grafiku běžně, protože se tím jakoby věnu a de facto se tím živím, tak za mě jakoby má můj velký respekt, že to všechno stříhá na tom telefonu, což já bych asi zbláznil a telefon bych asi za minutku rozbil, protože nezvládám upřímně stříhat na telefonu, já potřebuji myš, klávesnici a prostě mi to všechno na setiny, takže fakt jako smekám před ním a i tu šiltovku, že vlastně stříhá na telefonu, takže za mě fakt hodně dobrá práce, kámo. A vlastně můj druhý kolega a kamarád, se kterým jsem hodně dělal, hodně jsem tvořil, je RVD Metal Detector. On teďka sice asi už natáčí, jelikož vím, že má novou práci, že natáčí v televizi, dělá nějaký videa a tak dále. A asi se točí nějaký film, co jsem tak pochopil, tak si rozklikneme jeho kanál. A vlastně kolega byl v té době kolem před těma 3 lety hodně populární, jsem si všiml. A dařilo se mu hodně, takže škoda, že už to jako zastavilo to natáčení před 2 lety poslední, jako to je škoda. A taky jsem do pár jeho videích i dělal nějaký, namlouval jsem mu nějaký pár videích, což taky děkuju, že mi dal tu možnost, takže to pro mě byla čest. Mně se hodně líbily ty videa o druhé světové válce, když mám rád druhou světovou válku, hodně se o to téma zajímám, rád bych taky něco takového našel z druhé světové války, ale bohužel. Já vás všechny zdravím, dneska jsem se vydal opět na ústupovou cestu, co se tu podaří. Trošku to propíkáme, promiň, jak chci vidět ty nálezy tvoje. Nějaký nábojnice, pecka, jo, jako nábojnice všude plno, takže jako ty hledám taky celkem. Ale jsou hezky, potěší, ale člověk chce něco toho pořádného, že jo, takže jdem dál, co tam má. Strašně se mi na tom líbí, že to vždycky jakoby prostříhával s těma dobovýma záběrama a dával tam nějaký ty věci z války, aby to trošku se jakoby ten člověk nahletil, pohltil ho ta energie toho a vlastně víc si vychutnal to video, takže za mě fakt skvělý nápad, kámo. Ale už je pěkně sešmatla na hřebaní lidí. Co tam má dál? To je pásek, kus pásku, člověče. Tohle, co si beru domů, to je zajímavost z pásky. Jsem na to zvědavý, no. Krásný.
Super označek našel, paráda. Takový označky bych chtěl taky najít, co si budem, ale tady asi na Moravě moc nenajdu, no, takže asi budu muset někam do Sudet. A nebo, jo, to je pěkná nábojnice. Do flaku, jak teďka říkal. Tady de facto očištěný ten spodek a tu, a nebo je to do ní. Uvidíme, no, co se tu podaří. Co máš? Takovýhle krásný, malinký. Jako upřímně, tady ty nálezy mu závidím, jako no, já jsem nic takového nenašel, většinou nacházím nějaké mince, nebo to, co jste viděli ve videích, ale tohle jako by mě schází a chtěl bych to taky najít, sakra, takže možná se spolu vydáme zase do Sudet, něco natočíme. Uvidíme, kam má zvytrzávané. Sice dlouho nehledal už, tak jsem tak koukal na jeho kanál, ale zaujala mě celkem dost jeho tvorba. Jmenuje se Filip Dohledač, takže já tě zdravím, Filipe, čau. Díky za komentář pod video, jsem rád, že jsi aktivní, to se mi líbí. A má tady taky celkem dost videí, má 239 odběratelů, takže pokud ho chcete podpořit, určitě ho podpořte, budu taky rád a on bude určitě ještě víc rád než já. A všiml jsem si, že nemá žádný banner nebo nějaký logo, takže pokud byste chtěl třeba udělat nějaký banner nebo tak, stačí napsat, můžeme se domluvit, něco můžeme vytvořit. Tak jsem se tak díval, co tady má za videjka. A má je taky hodně úspěšný, co jsem rád, máte dokonce 6800 zhlédnutí na videu. Equinox Detecting, super. Tak se podíváme. Koukám, že tady má hodně komentářů, což je super. Hodně lajčíků, což já vidím rád, když někomu se daří. Já vždycky mám strašně rád takovou tu upřímnou radost toho člověka, který prostě kopne do země a najednou vykopne si země prostě obrovskou minci stříbrnou, což je prostě za mě úplně ten nejhezčí pocit v životě. Taky jsem už párkrát takový pocit zažil, že jsem fakt kopl a vypadá mi třeba stříbrná mince a je to fakt jako mega kus historie. Ty vole! To jsou ty reakce. Ty ho vidíte dobře? Jako já? Pecka. Mám radost i za něho normálně úplně. Úplně mu to závidím normálně tady tohle. Upřímně jako mega závidím. Tak to je masakr. OK, takže já ti kolego gratuluji k tohle minci, je fakt jako pecka, hodně dobrý nález, závidím. Mně vlastně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo sice trošku netradiční, ale rád jsem pomohl kolegům, abyste se na jejich videa taky podívali, trošku jsem nezviditelný, doufám, že to pomůže. Vybral jsem kanály, který mám prostě zkrátka rád a jeden, který jsem neznal, ale rád jsem ho poznal, takže jsem spodil jeho hezké video, zrovna tam našel hezky stříbrný kolečko, což mu závidím. Takže budu rád, když i mě dáte like, odběr a kliknete na zvoneček, aby vám už neuniklo žádné video. A od dalšího videa, čau.